Dobrý den, vítejte na mobilizujeme.cz. V tomto videu se podíváme na prostředí telefonu Sony Xperia E Dual. Jak už jsme u tohoto japonského výrobce zvyklí, tak jako operační systém použil tedy Android a konkrétně ve verzi 4.0.4 Ice Cream Sandwich, který je navíc doplněn o pro Sony opět typickou nástavbou Timescape, která přináší několik výhod, ale také několik kompromisů. Pojďme se na ně tedy podívat. Ještě na začátek musím zmínit, že tento telefon má také přislíbený update na novější verzi 4.1 Jelly Bean, která by měla dorazit v brzké době. Pojďme tedy se podívat na prostředí, které se tedy skládá opět, jak už jsme zvyklí, z několika ploch, konkrétně tedy z 5 ploch. Jejich počet nejde bohužel měnit, což je velká nevýhoda. Takže vždy budete mít 5 ploch, na které si můžete umisťovat widgety, zástupce aplikací a popřípadě vytvářet složky. Ukážeme si, jak to uděláte. Uděláte to vlastně jednoduše pouze podržením prstu, kde se vám zobrazí nabídka přidat a přizpůsobit. A zde můžete vidět možnost přidat widgety, aplikace, složky, změnit tapetu. A poslední položkou jsou schémata, což je vlastně bonus právě v tomto případě, takže si můžete změnit vlastně nejenom barvu pozadí, ale také barvu nabídek a s tím se pojí také notifikační LED dioda. Omlouvám se tedy pouze LED dioda, protože notifikační LED diodu má tento telefon zde a tady je pouze barevná dioda, která doplňuje design tohoto telefonu a slouží tedy pouze pro vylepšení vzhledu. My si teď zkusíme změnit barvu třeba, já nevím, na fialovou. A nevím, jak to teď bude vidět, ale ano, já nevím, jak je to vidět na kameru, ale občas ta dioda svítí, zkusíme si ten telefon. Tak, teď nám ta kamera zaostří. Tak, vidíte, jestli tady takhle lehce prosvítá, ale pojďme se podívat dále. V dolní hraně toho displeje se tedy nachází pak samozřejmě čtveřice ikon a uprostřed tlačítko pro vstup do nastavení. Nastavení, tedy omlouvám se do vstup do seznamu všech aplikací, tak seznam se opět skládá z jednotlivých ploch, opět nejsou průchozí, takže se nikdy nedostanete z první na poslední, což v tomto případě tolik nevadí, ale pokud byste měli více aplikací, tak musíte pořád listovat a není to tak pohodlné. Bohužel zde také chybí podpora například vytvářet složky. Jediné, co lze změnit v tomto seznamu, tak je možnost řízení. Můžete si nastavit vlastní řazení, nechat si aplikace řadit abecedně podle nejpoužívanějších a nebo nedávno nainstalovaných. Další a poslední možností je pak možnost jednotlivé aplikace rychle odinstalovat. Pojďme se podívat dále. Ukážeme si také notifikační lištu, která je obohacena o rychlé přepínače bezdrátových sítí, zvuku. A my teď nemáme v tomto telefonu dvě SIM karty, bohužel, ale pokud bychom je zde měli, tak zde se objeví ještě jedno tlačítko navíc a to slouží pro přepínání jednotlivých SIM karet. Když už jsme nakousli funkci Dual SIM, tak se můžeme podívat do nastavení, do položky režim dvou SIM karet a ukážeme si, co tento telefon vlastně nabízí. Kromě toho, že si můžete změnit název jednotlivých SIM karet, tak můžete si nastavit, jaká karta bude pro co sloužit. Můžete si tedy nastavit, jaká karta bude z těch dvou sloužit pro volání a hovory a jaká karta bude sloužit pro přenos dat. Konkrétně pro přenos dat by měla být určena právě vždy SIM karta ve slotu číslo 1, protože ta je navíc vybavena podporou 3G. Ta druhá se musí spokojit s pomalejším připojením. Další možností, teď nevím, jestli nám to bude zobrazit, omlouvat tak nepůjde, to nevadí, tak si to pouze řekneme, tak je možnost si nechat automaticky přepínat ty SIM karty a to právě v časovém rozmezí. Třeba například, pokud půjdete do práce, tak si můžete nechat, aby všechny hovory probíhaly se SIM karty číslo 1, která bude vaše pracovní a můžete mít tak nastaveno třeba od 8 hodin do 4 do odpoledne a od 4 odpoledne, omlouvám se, třeba až do dalšího dne můžete používat druhou SIM kartu. Není tedy možné si například při psaní SMS-ek vybrat tu SIM kartu, budete vždy muset buď rychle do notifikační lišty,
anebo do nastavení. To se mi trošku nelíbilo a rozhodně to tedy snižuje právě praktičnost této funkce. A například třeba Samsung to má teda rozhodně podle mého názoru více propracované a nabídne právě možnost třeba například při telefonování si zvolit právě SIM kartu, která bude použita. Pojďme ale dále. Jako poslední si ukážeme zamykací obrazovku, která nabídne odemykání a la iPhone. Stačí tedy pouze takhle šoupnout do strany a telefon se odemkne. A při pohybu z druhé strany se spustí rychle fotoaparát. Pro focení můžete také využít hardwareovou spoušť fotoaparátu. Bohužel fotoaparát nenabídne žádné opravdu kvalitní snímky a bude tedy sloužit pouze pro zachycení nějakých momentek. Dále na zamykací obrazovce najdeme už pouze hodiny, které když takhle odšoupneme, tak se zobrazí praktické ovládání hudebního přehrávače. Pokud byste chtěli mít telefon více zabezpečený, tak můžete samozřejmě si zde nastavit různá gesta, po případě PIN nebo heslo. Pojďme si tady zhodnotit prostředí telefonu. Opravdu nelíbilo se mi právě nemožnost si upravit ten počet ploch a také, že ty plochy nejsou vlastně průchozí, což mi opravdu vadilo. Jinak musím výrobce pochválit za odladěnost operačního systému. I když tento telefon nenabídne zrovna nějaké špičkové parametry, tak ten systém je opravdu rychlý na tuto cenovou kategorii i plynulý. Občas se tedy samozřejmě setkáte s drobným zaškobrtnutím, pokud máte spuštěných například více aplikací, ale opravdu to není nic hrozného a za to si teda Sony zaslouží pochvalu. Já vám v tomto případě děkuji za pozornost a více informací se dozvíte v naší psané recenzi na mobilizujeme.cz.